Dneska máme tu čest přivítat ve studiu Rádia Zlín generálního manažera klubu PSG Zlín Karla Aramíka. Ahoj. Dobrý den, ahoj všem. Ty jsi dneska zaskočil jednotlivé hráče týmu PSG Zlín. Ti jsou, mám pocit, teď někde zhruba v Otrokovicích, ne? Myslím, že už o něco dál, ale plus minus ano. Vyráží do Pardubic, bude to určitě boj, tak jako už asi teďka bude každý, protože tam je vlastně ten boj o ty jednotlivé body, tabulka je vyrovnaná. Máš to propočítané, jak to tam vychází? No, propočítané můžu mít, co chci, ale jaká bude skutečnost, to se teprve uvidí a musí to kluci ubojovat na ledě. Takže věříme ale, že to dopadne dobře, že po těch všech problémech, které jsme měli v průběhu sezóny, se nám podaří ubojovat aspoň to předkolo playoff. No, vzhledem k tomu, jak je poslední vývoj, tak doufejme a zaťukáme to, že to tak bude pokračovat. Ty z pozice generálního manažera osvětli nám, jaké ty máš povinnosti v klubu. Co je vlastně tvojí prací? Ajaj, toho je víc. Chtěl bych hlavně říct, že naše práce, schválně říkám naše, protože je to týmová záležitost, máme na starosti veškerý klub, chod v klubu spolu s Patrikem Kamasem, jednatelem klubu, takže je toho víc a v podstatě rozdělujeme práci, zháníme peníze, pracujeme s hráči, s agenty, s našimi zaměstnanci, provoz zimního stadionu, takže toho je hodně. A platí stejně tak pro tebe, nebo možná i pro vás, celé to vedení klubu, sezóna stejně jako i pro ostatní hráče, nebo vy jedete v uvozovkách non-stop? No, já bych řekl, že někdy je té práce víc v takzvaném mimo sezónu, to znamená v létě, na jaře, pro nás neplatí žádná sezóna, takže my jedeme v jiném režimu, ale pracujeme pořád, takže nějaká dovolená, ale jinak jedeme pořád okolo. Takže ani reprezentační přestávka pro vás není pauzou? No, to rozhodně ne. Co se třeba chystá právě tady v těch pauzách? V pauzách se chystají věci, dohání se resty, které jsme nějakým způsobem nestihli vyřešit během normálního režimu. A v podstatě teďka například děláme to, že chystáme a pracujeme na projektu rekonstrukce a přístavby zimního stadionu, takže máme toho až nad hlavu. No, už právě médii proběhly informace o tom, že by rekonstrukce měla být, že se plánuje, a už byly i nějaké vizualizace. Jak to vypadá a co všechno to obnáší, to si řekneme už za chvilku, tak buďte s námi. A klub PSG Zlín dneska zkoumáme tak trošku ze zákulisí, protože naším hostem je generální manažer klubu Karel Adamík. Už mluvil o tom, že u nich je ta práce celoroční, že to nemají holc tak, jak kluci si odehrají sezónu, ale naťukli jsme taky tu situaci, která se týká zimního stadionu, respektive obou stadionů, jak zimního stadionu Luďka Čajky, tak i PSG Arény, protože ta vizualizace, která se objevila, tyto dvě budovy spojuje. Pověz nám, jak to tedy vypadá, jaké ty plány jsou, jakoby konkrétněji trošku, co by se tam všechno mělo změnit? Tak mělo by se změnit, já bych začal od toho, co bylo vlastně zadáním celé té akce, celého toho projektu. Zadáním bylo zlepšení komfortu a zázemí pro návštěvníky, to znamená diváky, fanoušky, pro zaměstnance, a v to počítám i hráče, a nejenom hráče prvního týmu, ale i mládeže. A chtěli jsme, aby vznikl stánek, který bude důstojný a bude konkurenceschopný všem stánkům, které v tuto chvíli vznikají a vznikly v celé republice a v Evropě. Potýkali jsme se vždycky s problémem tím, že diváci stěžovali si na prostě v podstatě všechno, na co si můžeme vzpomenout při návštěvě zimního stadionu, ať to je zima, ať jsou to sociální zařízení, ať jsou to prostory, ať jsou to sedadla, ať je to cokoliv, mlha při některých zápasech na jaře nebo na podzim. Takže toto všechno by se mělo vyřešit a rozplánovali jsme celou tu akci do tří etap, která by měla zabezpečit to, že ten zimní stadion bude opravdu pro návštěvníky komfortní a pro všechny, kteří tam budou pracovat a navštěvovat ho tak, aby to bylo tak, že to bude pěkné. Ty tři etapy říkají, že jedna etapa dělá se ve stavba mezi, nebo postaví se ve stavba mezi první a druhou ledovou plochu, kde v podzemí bude parkoviště a zázemí a technologie pro zaměstnance. V prvním patře budou rozptylové plochy pro návštěvníky, bufety a
prostě pokladny a tak dále. A v prvním patře nadzemním, které bude na úrovni ledové plochy druhé haly, tak tam budou šatny pro mládež, restaurace, učebny a tak dále, a tak dále. Takže to je jedna z věcí. Druhá věc důležitá je, že v tuto chvíli, nebo jedno ze zadání bylo, aby byla zpřístupněna ledová plocha pro těžkou nebo těžší techniku. To znamená, že vznikne tunel, který bude v tvaru písmene U obepínat zimní stadion, ze kterého budou odbočky přímo na tu ledovou plochu. Jo, takže se tam dostane i technika v případě koncertu a jiných prostě produkcí tam bude možnost vstupu. A další etapa bude podzemní parkoviště mezi halou Novesta a zimním stadionem. Jo, takže je toho hodně. Samozřejmě, že se to týká i interiéru zimního stadionu, to znamená, bude střecha nová, budou tam sedačky a tak dále. Takže je toho strašně moc. Bude to stát nemalé peníze a věříme, že se nám to podaří. A jaký je teď tady postup? Byl vlastně tady zadán projekt, vizualizace a bylo to odesláno na ministerstvo? Tak, samozřejmě byla spousta jednání, spousta práce, nebylo na to úplně hodně času. Vznikla dvě studie. První studie byla studie, která vlastně k investičnímu záměru, to jsme si nějak ujasnili, co vlastně chceme a že to půjde. A druhá je vlastně projekt, který má vést k územnímu rozhodnutí a k územnímu řízení. A to je vlastně věc, od které se odpicháváme, kterou zapsaný spolek, kterým vlastně to je nástupce občanského sdružení, který si nechal udělat za svoje peníze, tak to byl podklad pro žádost, která teďka v tuto chvíli leží na ministerstvu školství, mládeže a tělovýchovy. Jaký bude další vývoj, si prozradíme za chvilku. Tak buďte s námi a pokud máte jakékoliv otázky, tak neváhejte a napište nám je ať už na Facebook nebo mailem na studio@radiozlin.cz. A s Karlem Adamíkem z klubu PSG Zlín, generálním manažerem, jsme se dostali už k té několikrát opěvované a řekla bych už vymodlené vizualizaci a plánované rekonstrukci zimního stadionu, jak jednoho, tak druhého. Už jsme se tady dozvěděli, že žádost leží na ministerstvu. Ty mi teď prozraď, jaký bude další vývoj? Jak dlouho oni teď mají na to, aby se vyjádřili a poslali to tedy k nějakému případnému dalšímu rozvoji? Podle toho, co vím, tak by během měsíce března se to měly ty všechny žádosti posuzovat, vyřazovat, zařazovat do různých kategorií a během dubna bychom měli vědět, jestli jsme dostali příslib dotace nebo ne. To jsou zprávy, které teďka v tu chvíli mám. Mm-hmm. A v případě, že teda ten příslib, budeme optimisté, bude... Mm. Tak to znamená co pro váš klub? Znamená to, že v případě, ta žádost zní na 69% celé akce, která, to jsme tady neřekli, se jmenuje skoro 500 milionů korun. Mm-hmm. Takže 69%, pokud to vyjde, bychom měli dostat v dotaci a ten zbytek 31% jsme se dohodli s zástupci města Zlín, že nám pomohou a my jim pomůžeme s dofinancováním toho celkového objemu peněz. Takže se snažíme už teďka zhánět partnery a peníze na to, abychom to mohli dofinancovat. To znamená zhruba 150 milionů korun. Takže není to tak, jak by si spousta lidí mohlo myslet, že město Zlín tedy přislíbilo pomoc, že pomůže ono samo, ale spíš teda, že pomůže sehnat další investory. Samozřejmě bez pomoci a přímých peněz ze Zlína se neobejdeme, ale nechceme, aby to bylo jenom na město Zlína. Mm-hmm. Chceme se tvářit tak, že jsme přišli prosit o peníze, chceme s tím pomoct a oni, pánové na městě a dámy, slíbili, že nám s tím pomůžou také. A v případě, že tedy... Děkujeme teda hodně. No, my jakožto fanoušci hokeje samozřejmě ve velké míře taky. A v případě, že dopadne dobře i tato část, tak pak je potřeba vlastně udělat ještě, vypracovat zase další ten projekt, který už bude asi předpokládám podrobnější. Samozřejmě, první se musí udělat výběrové řízení na zhotovitele a na projektanta celé akce. A až tyhle všechny věci proběhnou a budou, tak budeme znát potom tu konečnou předpokládanou částku, protože tyhle se pohybujeme v nějakých hrubějších odhadech, i když, mm-hmm. když ne úplně hrubých, ale bude se soutěžit i cena, takže tam bychom taky chtěli část těch peněz ušetřit a potom se rozběhne kolečko podle těch etap, o kterých jsem mluvil, se potom bude realizovat celá akce.
Takže vlastně tady tím víceméně prvním krokem byl odstartovaný teda jeden dlouhý kolotoč. No já doufám, že nebude úplně dlouhý, ale nebude to určitě pár měsíců. Počítáme, že bychom chtěli, aby to bylo do dvou let hotovo. A aby to nezasáhlo výrazně do provozu zimního stadionu, aby se nemusela extraliga stěhovat. Ale i s touto variantou budeme muset počítat, protože budou věci, které se asi nebudou dát předpovídat dopředu, protože třeba stavba tunelu může narušit nebo pohnout se statikou celého baráku. Takže uvidíme. A to teďka předbíhám daleko dopředu, jenom říkám příklady. Ano, a jenom takový nápad, kde by se případně extraligová utkání hrála? Přemýšleli jsme o tom, nabízí se tady nejbližší město, které má zimní stadion, který snese parametry, je třeba Přerov. Mm-hmm. Pak je tady Uherské Hradiště a tak dále, tak dále. A to je velmi, velmi, velmi předčasné a nechtěli by, a toto je věc, kterou bychom chtěli řešit až jako poslední. Věřím tomu. Nicméně je připraveni musíme být. Tak, přemýšlet i nad těmito variantami. Já se teď vrátím ještě přímo k hokeji. Zlín jako takový je vyhlášený tím, že si vychovává mládež, že si zakládá na tom a vytahuje vlastně své juniory do A týmu. Tak jak je na tom teď aktuálně vývoj mládeže? Jsou tam nějací talenti? Tak talentu máme spoustu. Já už z principu je nerad jmenuji, protože kluci, pokud se dozví svoje jméno a uslyší ho v rádii, tak by mohli spichnout. Ale v každém případě letos se nám třeba podařilo zařadit mladého Stuchlíka do sestavy. Pár zápasů odehrál. Odjel i teďka s klukama do Pardubic. Takže je to jeden z dalších kroků, za který jsme rádi a budeme pracovat dál. Těch talentů je tam víc. A snažíme se od nejmenších dětí, to znamená od té školy bruslení, přípravky až vlastně po juniorku pracovat tak, abychom vychovávali hlavně hokejisty a kromě toho, abychom vychovávali dobré lidi, protože si myslím, že tím sportem se dá vychovat kvalitní člověk. To je naší prioritou a máme to i ve stanovách a chceme v tom pokračovat. Chtěl bych také poděkovat za spolupráci školu Emila Zátopka a její prostě učitele a pane ředitele, protože nám pomáhají taky velmi v tom, abychom mohli realizovat ten náš projekt. Jaké jsou teď nějaké blížší, nechci říkat cíle, ale nějaké vize toho, co máte teď před sebou, kromě tedy žádosti o dotace, co klub čeká v nejbližších dnech, případně týdnech, měsících? Tak klub hlavně čeká závěrečné boje v extralize dospělých. Tam bychom samozřejmě chtěli dojít co nejdál, pokud se nám podaří uhájit to minimálně 10. místo a nachystat se na příští sezonu, protože ta nebude vůbec jednoduchá, jak s ohledem na finance, tak s ohledem na kádr. Uvidíme, jak dopadnou jednání s hráči o prostě prodlužování smluv a tak dále, takže bude toho hodně ještě, co musíme udělat. Budeme držet pěsti, hlavně ať to má ten pozitivní vývoj, ta sezona je opět co nejdelším. Budeme držet pěsti, ať klapne všechno, hlavně tady o těch plánech, jaký jsme tady mluvili, ať to má všechno tady dobrý konec. Já moc krát děkuju a budeme se těšit někdy příště na viděnou a naslyšenou zase s nějakými dobrými zprávami, Karle. Děkuji taky moc. Já bych chtěl jenom ještě poděkovat všem našim zaměstnancům, trenérům, hráčům, mládežníkům, uklizečkám a tak dále, protože nemají jednoduchou práci a já bych chtěl z tohoto místa jim velmi, velmi poděkovat a také bych chtěl poděkovat velmi fanouškům, kteří při nás stáli i v dobách, kdy to opravdu nešlo a velmi si ceníme jejich práce a snad se nám podaří teda se jim odvděčit tím, že jednak budeme dobře hrát, budeme dobře pracovat a že jim taky postavíme stádek, do kterého se budou těšit a na který budou pyšní. Takže vám moc krát děkuju a mějte se moc pěkně všichni. Budem si vzájemně držet pěsti. Díky moc, ahoj. Já taky, nashledanou. Hrajeme s vámi.